Dnešní makléřské video je monotematické. Věnovat se budeme společnosti Activision Blizzard, která je od června investičním typem Patrie. No a dnes se na tento titul podíváme s makléřem Patrie Martinem Kyceltem. Martine, proč jsi ho vybral? Proč zrovna Activision? Activision je v tuto chvíli zajímavý tím, že v minulém týdnu vyšel dlouho očekávaný rework jeho titulní hry World of Warcraft, který vlastně míří na nostalgii fanoušků, kteří hráli tento titul vlastně v jeho začátcích a vlastně ho pomohli proslavit. A tento tah byl nakonec ještě mnohem více úspěšný, než se původně čekalo. A Activision na základě těch prvních objednávek v tomto titulu přidal za posledních 10 obchodních dní nějakých přes 11%. Není to jenom o tom jednom titulu. U Activisionu je potřeba zmínit to, že je to titul, který má velmi široký portfolio těch titulů, se kterými pracuje, a zároveň i směřuje do budoucna. Největším potenciálem vlastně současné doby jsou mobilní zařízení, kde se Activision prezentuje svojí dceřinou společností King, která cílí spíše na, dejme tomu, starší hráče, jednoduché hry, ale zároveň také už zapracovává díky technologickému pokroku na mobilní zařízení právě svoje ty hlavní franšízy, jako je Call of Duty, Diablo, Hearthstone. Takže na těch mobilních platformách dokáže oslovit velice široké portfolio potenciálních odběratelů, zákazníků. A druhou tou stěžejní nohou současného herního průmyslu je e-sport, kde vlastně Activision vlastní mobilní ligu, vlastně něco podobného, jako je ESPN ve sportu, tak něco podobného se snaží vybudovat v oblasti toho e-sportu. Zároveň taky se mu daří poměrně dobře pracovat s médií, má dceřinou společnost Activision Blizzard Studios, která se zaměřuje na to, aby dokázala přeměnit herní tituly vlastně do filmového průmyslu. A vlastně tady to všechno vyznívá jako velice pozitivně. Samozřejmě, že jsou u té společnosti i rizika, právě to obrovské očekávání, které je spojeno s každým vydáním nové hry, tak to se může nenaplnit. Ale jak jsme viděli v současné chvíli, tak opravdu Activision je poměrně pod silným tlakem z minulé doby a teď ty očekávání jsou nastavena poměrně racionálně, takže si myslím, že i po tady tom nárůstu je tam pořád ještě velký prostor, jak v krátkodobém, tak i hlavně v dlouhodobém horizontu. Ty tedy vidíš potenciál v tomto titulu a můžeš nějak zhodnotit, jak se ta akcie vyvíjela třeba od doby, kdy jsme ji zařadili mezi naše investiční typy? Jak si vedla? Od doby toho zařazení do investičních typů tak vlastně nedocházelo k nějakým výrazným výkyvům. Dlouho se Activision držel v oblasti mezi 40 a 46, 48 dolary. A hodně tam bojoval s tou technickou hranicí $50. A každopádně teďka se konečně podařilo tady tu hranici překonat. Pozitivní tam je i to, že z technického pohledu je tam v tuhle chvíli gap, který tam vzniknul na začátku minulého roku, kdy vlastně Activision spadl skokově ze $60, takže v tuhle chvíli máme i technický potenciál tento gap zavřít a dostávat se poměrně hladce na $60, kde není žádná technická bariéra. Martine, díky za zevrubnou analýzu a ať se ti daří obchodování s klienty. Díky. Děkujeme za pozornost a těšíme se zase příště. Naschledanou.